15, 16, 18, 19. Poslední chat. Poslední chat. Poslední. Budeme hitovat liter, ne? 968 máme. To bude víc, což bude liter? Co je? Co je? Proč Herdin hraje League of Legends? Co bro dělá? Co bro dělá? Vyšla 4. mafie, chlape, proč hraješ lolko? To není možný. Herdin má v píči, Herdin má úplně v píči všechno. Kámoško, Herdin se vydal na Lux Maxing cestu. On cvičí, chodí spát včas, jí zdravou stravu, cvičí, užívá si život, jezdí po festiácích, má v piči, Lux Maxing. Ahoj, co to je? Můj medíčku. Nedávno se mi zdál sen, že ses mi podepsal na ruku, ale místo podpisuj si mi tam nakreslil háčka. Jimmy Carter Peanut, Flygunův Gigabura. Oblíbené časy, teď je tam trošku rušno. Ukáž? Doufám, že to chytnu v GeoGuessru. No tak jsem čurák, no. Vysmátej, ale. Kde bychom mohli být? Spojený státy, Buena Vista Road, kde by to mohlo být? Georgia, OK. Takže by tam Georgia. Tak snad to chytnem v GeoGuessru. Čili, když tam někdo bude, jestli někdo náhodou bude v Georgii, tak určitě se vyfoťte u Gigaburáka. German Pendler, 29 minut. It's been recorded at a professional tournament where he's not scored a goal. Yeah, I think it's a world record. Even in this 70 minutes, underscore always like 1 or 2 goals and a half. But I think, oh, that's a nice attack. Has to make the most of this one now. Reece James does. There's that goal. Nearly 70 minutes we've waited for it, and so have they. You know what? It's not possible to defend an attack like this. It's a great run, great pass, perfect timing. It's nothing you'd worry about this for the next 20 minutes because it's impossible to defend. Well, this is the cruel reality, Mo. You could be so good for 70 minutes, Yeah. and it could mean nothing. Yeah, you have to take advantage of your good minutes. He needed to score his second goal, but he still have time, and you know what? Stream v celku. No tak jsem čurák, no. Vygulmové aspoň něco Pepela Ugehe. Dobré, aspoň je to v celku ten stream, že to nespadlo. Nemám rád, když to začne nový stream. A nespadlo to celý? Ne, dobrý. Nice. Hej, proč si nezabil toho hada? Pitch time ceiling! Já nemám dost, skurvený! A ty mě nesery na kletíšky, říkám. Kámošku, už tak mám nervy kvůli Gigaburáka. Nepokoušej to, To jeme, tak to by... Píčo, to je jak malá armáda. Ty pičo! Jo! Hovno! Mám Ty jsi magor, kámo. Let's go! Nice. Mám ho. Ty pičo. Body v piči, chlapci. Kámo... Zabudni Ramu, že ti dám něco. Počkej. Dej mu. To máš toto. Oj. Nedívám se do chatu, nezajímá mě to. Nehraju to po 20, hraju to po... Co? Ty skurvený polnové mají výsadky! Od kdy mají ty mrtky? Jo. Prosím. To je vyplý, už jsem to vypl. Ne, už jsem to vypl, paní, koukejte. Tak to vymažte rovnou. Jo. Já vás paroduju, kdyby vás nahrával. Se nesmí nahrávat, nikoho to nenatáčí. A neříkejte mi vy, co to má být. Parodie. Jasně, tak si to zkoušíte na někoho jiného. A tak si zkuste pičovat na někoho jiného. Nikdo vás na vás nepičuje, já vás upozorňuju. Naschledanou. Tak, W me na Clip Farming. Zabil si už toho hada. Podruhý se ptáš, píčo, podruhý!
jsem ti říkal, že ano, dynamitem jsem ho zabil, ale neměl jsem o čím vykuchat. Streamen 12 hodin? What the fuck? Jsi unavená? Mensch, halte mal deine Klappe, ja. Du bist doch nicht ganz normal im Kopf, ey. Streamen 12 hodin? What the fuck? Jsi unavená? Mensch, halte mal deine Klappe, ja. Du bist doch nicht ganz normal im Kopf, ey. Jo. Tady se nenahrává. Prosím, to je vyplý už jsem to vypl. Ne, už jsem to vypl, paní, koukejte. Tak to vymažte rovnou. Jo. Nesmí nahrávat. Prosím. No myslíte vážně? Já vás paroduju, myslím, kdyby vás nahrával. Se nesmí nahrávat, vy nikoho to nenatáčí. A neříkejte mi vy, co to má být. Parodie. Jasně, tak si to zkoušíte na někoho jiného. A tak si zkuste pičovat na někoho jiného. Nikdo vás na vás nepičuje, já vás upozorňuju. Naschledanou. Tak, W mi na Clip Farmí. Teď jebe, tak to by... Píčo, to je jak malá armada. Ty píčo! Jo! Hovno! Ty jsi magor, kámo. Let's go! Nice. Mám ho. Ty píčo. Body v píči, chlapci. Kámo, zabudni Ramu, že ti dám něco. Počkej. Dej mu. To máš to. Ahoj, co to je? Můj medíčku. Nedávno se mi zdál sen, že ses mi podepsal na ruku, ale místo podpisuj si mi tam nakreslil hádka. Jimmy Carter Peanut, Flygunův Gigabura. Oblíbené časy, teď je tam trošku rušno. Ukáž? Doufám, že to chytnu v GeoGuessru. No tak jsem čurák, no. Vysmátej, ale. Kde bychom mohli být? Spojený státy, Buena Vista Road, kde by to mohlo být? Georgia, OK. Takže by tam Georgia. Tak snad to chytnem v GeoGuessru. Když tam někdo bude, jestli někdo náhodou bude v Georgii, tak určitě se vyfoťte u Gigaburáka. German Pendler, 29 měsíců. Oj. Nedívám se do chatu, nezajímá mě to. Nehraju to po 20, hraju to po... Co? Ty skurvený polnové mají výsadky! Od kdy mají ty mrtky? Stream v celku. No tak jsem čurák, no. Vygulové aspoň něco Pepela UGH. Dobré, aspoň je to v celku ten stream, že to nespadlo. Nemám rád, když to začne nový stream. A nespadlo to celý? Ne, dobrý. Nice. Hej, proč si nezabil toho hada? Pičajn ten ceiling! Já nemám luz, skurvený! A ty mě nesery na kletíšky, říkám. Kámošku, už tak mám nervy kvůli Gigaburáka. Nepokoušej to, Proč Herdin hraje League of Legends? Co bro dělá? Vyšla 4. mafie, chlape, proč hraješ lolko? To není možný. Herdin má v píči. Herdin má úplně v píči všechno. Kámoško, Herdin se vydal na Lux Maxing cestu. On cvičí, chodí spát včas, jí zdravou stravu, cvičí, užívá si život, jezdí po festiácích, má v piči Lux Maxing. Nechává to na Vardenovi, tento bude muset rozehrát, tu si ho nenaspotoval, až teď dobrá rána. 1v2, twist, to nezvládne. A dámy a pánové, letos již po druhé Team Brute vyhrávají VTL. Nejprve v zimě, teď v létě
Ani se nemůžou rozhodnout, jestli jim víc sedí zima nebo teplo, jim to úplně jedno. Přijdou do areny a vyhrají 2-0 proti krutovládcům. A tohle je odpověď na ty 2 prohry, které předtím v tomto turnaji od nich schytali. Protože kdy jindy vyladit formu, než na samotné grand finále. Fungovalo to na jaře, funguje to v létě, dokonce se kvalifikovali i na Tipsport Cup Summer. Čerpeme silu. Brut jsou zpátky, Brut můžou mířit na výsluní československé scény. Dneska ukázali, že na to mají. První trofej pro trenéra Elejva, takže myslím si, že LAN premiéra pro něj opravdu začala tak, jak si přál. Tak kdo ví, třeba to potvrdí i ještě na